Ibize se koná spousta speciálních tematických party. Jedna z nich se jmenuje Zoo Project. Já jsem si to vyzkoušel na vlastní kůži. Chtěl jsem být puma, jsem tygr. Aby si mohl jít na Ibize do klubu, musíš si koupit lístek. Lístky si můžeš koupit v různých stáncích, ale když potkáš takhle krásnou slečnu, tady s tím nádherným tričkem, tak ta ti pomůže ve všem naprosto přesně. Který DJ nebebo interpret je nejdražší? David Guetta. Ten tu hrál včera a lístek stál 70 euro. Během léta to bývá i dražší. Stalo se asi 20 různých lidí, jestli si chceme koupit nějaký lístek a měli každý nějakou fintu, máš nějakou speciální? Pro vás Čechy mám určitě vždycky nějaký jeden extra vstup zdarma. Zdravím děvačí očka. Nice. Svíčková na smetane, that's the only thing I can say in Czech. Hey, it was great, give me a five. Každý klub, který na Ibize něco znamená, má i svůj vlastní merchandising. My jsme zrovna v ulici, kde je spousta takových stánků. Tady je zrovna merch klubu Space a Ušáji. Tak se jdem podívat dovnitř. Má skvělý tričko očka, to znamená, že tady na tom místě koupíš ty nejlepší lístky. Takže pojďme si popovídat o lístkách. Ticket, jsou. Dělám si srandu, chci si povídat o holkách na Ibize a z České republiky. Jaký je mezi nima rozdíl? Tady můžeš najít ty nejlepší holky z celého světa. Bělošky, černošky, Asiatky a tak. Ale Češky a Slovenky jsou nejlepší. Je to pravda, jo. Je to pravda, přísahám. Ty prodáváš lístky na Davida Guettu. Tak mi řekni, proč bych na něj měl jít? Protože je úžasný. Úžasný? A kolik stojí lístek? 70 euro. 70 euro? Já je tamhle ale viděl prodávat za 65. No, ale tady je to za 70 euro. A k lístku ti navíc udělám body painting. Tak koukej, a když si od tebe koupím lístek, budeš se mnou. Ne.